Muž jde po trhu, když na něj zakřičí překupník bojových kohoutů. Kupte si mého kohouta, bojuje na život a na smrt. K čemu je mi kohout, který bojuje na život a na smrt? Potřebuji kohouta, který bojuje o vítězství, odpoví kupující. Řekněte mi prosím, z podstaty je celý náš život boj. Malé boje, velké boje a tak dále. Bojujeme směrem ke smrti nebo k vítězství? Kéž bychom to věděli. Nejdůležitější pro nás je pochopit, co se od nás vyžaduje. Znamená to, že neznáme konečný cíl? Ne, neznáme. Můžeme tedy říci, jak se tyto boje mají vést, i když jsou to jen kohoutí zápasy, ale jak v nich postupovat? Jak? Je nutné provést rozvahu, co chceme vyhrát, co se stane, když vyhrajeme my nebo naši protivníci, naši nepřátelé. Situace bude stále horší, cestou budou zničeni všichni, my i nepřátelé. Výsledkem budou zničené země, mrtví lidé a tak dále. A je to vítězství nebo porážka? Nevím, jestli to bude vítězství. Často, možná téměř vždy, se naše vítězství nakonec ukáže jako porážka? Ano. Na tomto světě většinou, že? Ano. A co je pak vítězství? Když si uvědomíme, že se musíme spojit, propojit a společně zavést pořádek v sobě i ve světě kolem nás. Bez ovládnutí něčeho nebo někoho, ne, aniž bychom někoho zastrašovali? No, rozumím. Ti, kdo se zmocní nadvlády, obvykle prohrávají. Zdá se, že se bijeme sami se sebou, že? Ano. Tomu se říká vítězství? Ano, vítězství je vítězství nad sebou samým. A můžeme říci, že každý okamžik v životě je boj? Ano. Ano? Ano, ano, ano. A na to chci navázat. Jednou jste řekl, že každý den, každý okamžik je nutné prožít tak, jako by byl poslední. Ano. Můžete to vysvětlit? Člověk by měl dělat výpočty sám se sebou, jak dlouho bude žít. Zda se dožije konce dne. A pokud ne, co se stane? S jakými záměry opustí tento svět? Tak by měl žít. Těmito otázkami se člověk ale většinou nezabývá. Nechápeme, k čemu jsou. Vždyť každému z nás je jasné, že každý den má svůj začátek a konec. Ano. Takže... Proč by tedy i život neměl mít svůj začátek a konec, ano. Že? Právě teď, v tomto okamžiku, že? Opravdu se v tom musím neustále nacházet. Takhle se přece nedá žít. Naopak, je to velmi dobré. Když přemýšlím nad tím, co dělám, protože nevím, co se mnou stane na konci dne, že? Ano. A nad tím, co jsem povinen udělat, že? Každý v rámci svých možností. Stačí, aby se to člověk naučil vnívat přirozeným způsobem a pak může v životě udělat spoustu dobrých věcí. No a co myslíte, k jakým závěrům potom dojde? Jak mohu prožít tento den, svůj poslední den, je-li můj poslední? Měl by přemýšlet o svém postoji ke všem, ke světu, tak, aby ve světě zanechal po sobě správný záznam. A poslední otázka. Přinést světu co největší prospěch. Co to znamená? Přinášet světu dobro. Co je přínosem pro svět? Dobro pro svět znamená vytvářet správná spojení mezi lidmi a to po tobě zůstane.